Tak já jsem si pozval k rozhovoru pana starostu, pana Matouška z obce Struhařov a chtěl jsem se vás zeptat, jak dlouho vlastně spolupracujete s Malcolmem? Já si myslím, že od samého začátku, co Malcolm vzniknul, a líbilo se mi, že jo, takový vstřícný gesta, jaký měli, a dokázali nám vyhovět, nabídnout stroje v odpovídající kvalitě a samozřejmě i důležitý je ten servis k tomu, což se nám jako líbí, že jako to, co řekli, tak plní. A jaký máte například stroje? Takže většinou máme na nějakou tu údržbu trávy, jako je mulčovač, rameno, příkopový. Potom máme i mulčovač jakoby se sběrem, vyvážečku do lesa, i spoustu jako štípačku a tak dále. Nějaký tuším menší sekací trakturek, jestli si... Jo, určitě, no. Tak a je vůbec něco, co bychom mohli zlepšit do budoucna? No, já si myslím, že spolupráce je na výborné úrovni. Pochvalují si to i naši zaměstnanci, kdykoliv zavolají, tak jsou jim servis nápomocen, poradí, přijedou ochotní lidi. Tak super, moc krát vám děkuju, pane starosto. Jo, taky.